Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od radíčka srdíčkového parádnička úžasného. Já si myslím, že sondička půjde brzy dolů. Chlapeček pochází ze Slaného. Tam byl nalezený zubožený, úplně vyřízený. My jsme se tenkrát obávali na karanténě, hospitalizaci, že to bude velký. A já si dodnes pamatuju, že to byla hrůza hrůzoucí, že on se nedokázal najíst, jak měl znísanou tlamičku a zůstalo mu takový jako okolo ty tlamičky. Byla tam krevní bakterie, ledviny, já nevím, co všechno. Časem podstoupil revizi zoubků, ale za čas ho začaly ty zoubky trápit zase a hodně. A my jsme museli přistoupit vlastně teď k revizi zoubků. Umožnila to krevní zkouška, ale víme, že máme rakovinu na čumáčku, víme, že máme ledvinové hodnoty zvýšené, víme, že prostě už je to starší kocourek, ale museli jsme na to přistoupit, protože on by nemohl jít tou útulkovou cestou dál. A neuvěřitelně dobře se mu zahojila tlamička. Může se stát samozřejmě po vysazení léku, že se to vrátí zpátky, že tam nebude všechno úplně OK. Může se to stát, ale on nám začal vlastně jíst a pak přestali z průběhu té léčby, takže jsme dělali krvičky, byla tam trošku anémie, souvislost vlastně s ledvinami, dostal potřebné léky a on nám papá teďka už může prostě papat granulky, takže papá granulky a trošku si vzal i kapsičky, takže zase se to trošku, to bylo výborný, šlo to trošku dolů po té operaci a teď to jde zase, se mi zdá, že je to stabilní ta situace a že by mohl brzinko ten boxíček opustit. Kapeme infuze, ale kapeme je velice pomaličku. On tady má, když se podíváte, kanelku. Kapeme třetinu denní dávky infuze, aby jsme posílili ledviny, ale zároveň moc nenaředili krev, aby nám nešly ještě do hlubší anémie. Ta anémie není úplně zásadní, ale je tam dosti, jako není úplně výrazná, ale je jakoby už napováženou a proto se musí velmi, velmi opatrně. Já věřím, že brzo opustíme boxíček a Dréďa zdraví, je to úžasný kočičí kluk. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, až vemešeš a